Symbolem přívalu uprchlíků se stal řecký ostrov Kos, který je i oblíbeným cílem českých turistů. Více nám řekne Matěj Sviták. Matěj, proč se mluví právě o ostrově Kos? Míří tam snad nejvíce uprchlíků, nebo co je tím důvodem? Dobrý večer. Tím důvodem je článek, který vyšel před 5 dny v britském deníku Daily Mail. Skupina britských turistů si v něm stěžovala, že jim uprchlíci zkazili dovolenou. Ta zpráva putovala od novin k novinám a pokaždé se trošku přifoukla, až z ní vznikl ten katastrofický obrázek. My jsme se proto rozhodli vyslat přímo na ostrov Kos naší kolegyni Emu Klementovou. Pojďte se podívat, co tam na vlastní oči viděla. Tak my jsme dnes na Kosu strávili celý den a sami jsme se přesvědčili o tom, že uprchlíci se tady zdržují na 2 místech, a to v opuštěném hotelu v části ostrova, kam se turisté v podstatě vůbec nedostanou a nemají důvod tam chodit. A další skupinu běženců jsme potkali také v centru města, a to u policejní stanice, kde stáli frontu, aby si vyřídili potřebné dokumenty a mohli potom pokračovat v cestě dál. Kos je pro ně totiž jakási přestupní stanice, kde čekají, než je přijmou jinde v jiné zemi. Byli jsme také na plážích, samozřejmě procházeli jsme se ulicemi kolem kaváren, restaurací a obchodů a na těchto místech jsme potkali už jenom turisty a skutečně žádné běžence. Ta situace je tady skutečně klidná, žádní turisté se těch uprchlíků nebojí, spíš se jim snaží pomoct a místní Řekové za nimi dokonce chodí s jídlem, s vodou, s oblečením a pomáhají jim. Takže ta situace je tady v podstatě klidná.